Koukáte na Mixer Show a není to tak dlouho, co tady byla Monča Bagárová, super zpěvačka, která natočila klip offline a tam měla na sobě sneakersky, takový ty super bodky. S tím, že my tady pro vás máme ale s Belindou taky zároveň takovou speciální soutěž, je to samozřejmě pro dámy, pro slečny, i když tak koukám tady kolem sebe ve studiu, tak si myslím, že to není asi jenom pro dámy, jestli bych mohl poprosit mého bratra. Tak, sneaker style, ano, tyhle ty punčošky, silonky, chcete-li, mohl bys, ježišimaria. Hele, náhodou to krásně vytrá, je to fakt příjemný. Aspoň vidíte, že to vydrží, jo, což je pecka. A oni jsou i něčím speciální, když se tady na bráchu podíváte. Nejsou speciální tím, co se děje pod nima, ale jsou speciální jako takhle ke konci nohou. No, nebudu úplně prozrazovat, ale podstatný je, že pro tři z vás, milé holky, dámy, případně chlapy, kteří tohle takhle jako nosí po doma, tak právě máme tyhle ty Belinda sneaker style a můžete je mít. A my se ptáme na otázku, čím jsou zajímaví. Jo, prosím vás, neodpovídejte, že tím, že to může nosit i chlap, který vypadá divně v tom, ale odpovězte přes, nebo nápovědu hledejte na Belinda2l, měkký i Belinda.cz. Čím jsou prostě speciální, výjimeční? Zaměřte se na ten konec. My vám dáme na to spoustu času, protože to vyhlášení bude až v průběhu Mixer Show. Tak. S tím, že vybereme, pojď ke mně blíž, my jsme bráchové, to je v pořádku. No to nezachráníš. S tím, že vybereme, hele, dáme pořadí, jo, nějaký, máme tři výherce, že jo? No, výherkyně, doufám. Výherkyně, dáme třeba třetího člověka, který napíše jako třetí, jo, pak dáme, řekni si třeba 15. A toho posledního. No, to jsem zvědavý, jak to vychytáme. Ale jo, prostě pište, je dost velká šance, že vyhrajete, minimálně budete mít super dárek Belinda sneaker style. Fakt je v tom všimně, a tady jak je horko, jak svítí ty světla, tak je to fakt úplně pohodička. Nekecám. Já nevím, proč jsi se zouval, to není úplně fér, ale ještě teď odbočíme, držíme pěsti, než půjdeme na telefon, tak se podíváme na facebookový téma. Tam není jako co jako chlap nosíte rádi za silonky a punčošky, ale je tam trošku jiný téma facebookový. To téma se týká opačného pohlaví, takže je zrovna tak trošku jako, hele, či vás dokáže opačné pohlaví nejvíc naštvat? U chlapů to je třeba třískání dveřma u aut, jo? Takže se tam klidně rozepište, já vím, že se tam označujete, ale klidně chceme nějaký příklady, aby jsme to mohli rozebrat a nemuseli jsme tady koukat jenom. Úplně jednoduše, jste chlap, tak to. Čím vás ženská dokáže vytočit naopak? Třeba tím, že dlouho nakupuje třeba silonky. No jasně, no. Jako jdi na nákup prostě s holkou, že jo? Prostě holka jsem kouká na trvanlivost, na všechny prostě věci. Jsem ti říkal, věci, že jsem chtěl dělat balet. Počkej, neboj se. Budeme na telefonát, protože tohle to nikam nevede a dost mě mrzí, že se brácha Zul. Já bych poprosil, kdo je na drátě, halo? Je tam někdo normální, nebo? Halo? Jo, jsme tady. Jak kdo? Se jmenuješ? Miška. Miška. Ahoj. Tak Miško, povídej, komu zahrajeme, co zahrajeme. A jdeme tam Třešovi. No jo, to jsem si myslel taky, přesně tohle. Cože? Že Jan Bendík? A jdeme tam Třešovi. No jasně, není problém. Doufám, že si užíváš dnešní Mixer Show a doufám, že kameramani zabírají mýho bratra jenom od pasu nahoru. Ne, teď koukám, že ne. Takže jdeme o to, jdeme radši na muziku. Měj se krásně. Čau.